Tedy klasicky na stole. Tak co tu máme? Nové řídítka. Super. Do minulé viděl, tak jsem zlomil, takže konečně mám nové. Tentokrát jsem ale vzal TVSka 9,5, minule jsem měl klabíčka K3 9,3 velikost. Tak uvidíme, no. Dále tu máme mikinu. Nové chrániče na kotníky. Čepicu. A stickerky na kolo a helmu. Pecka. Tak jsem si všechno nachystal a jdu nahodit ty řídítka na kolo. Ještě jsem se rozhodoval, jakou barvu gripu dát, ale vyhrála tentokrát žlutá, takže dám žlutou, protože růžová tam byla už dlouho. Takže kolo ready, já taky, tak to jdu otestovat a uvidíme, jak se s tím bude jezdit. Pojďme, tady se jezdí a vláčky, pojďme, Mira to vede, Paťa za ním. Hoši, to už je na exhibici. A kdy budou nějaké ty triky? Příští rok to vidím na olympiádu, ty vole. Příští rok na olympiádu. Dobré, stačí trošku. Ještě zadeček. Hej, nechaj mi naprděl. Musím otočit. Vyšlo? Zatím můžu říct, že mě to sedí, ale uvidíme, co další triky. Tak určitě. Teď zkusím barel. Uvidíme. No tak. Teď už je to znát při těch trikoch. Mám strach dělat triky. To je díra jak svině. Jsem do ní právě letěl. Není to příjemné. Ne?
Ahoj. Dár. Rozumím, že to bude lepší, ale tady jsou špatný. To není sport, to takové, že to je sport.